A dnešní videjko bude feferonka challenge. Tady ze Zender, každý si vybere. Další cringe video. Každý si vybere jednu z těchhlech feferonek. Tady ta. Pode. Tak, on si vybral toto, tak já si vezmu červenou. Tak, dáme to A máme tady mlíčko. A ten, kdo to nedá, tak křičí na, víte co? Já miluji Míšovi šílenosti z okna po celé Slatině. Po celé Slatině. Takže já si jenom udělám. Ale fakt. Asi ty. Takže 3. A počkej, tohle speciál za 10 odběratelů Tondy. Za 15. Je to speciál za 15 odběratelů. Fakt moc děkuju. Nejúspěšnější video. Já jsem podporoval. Jo, ale jenom 9 subs. Ale ne, pšt. Tak jdem No, jdeme rád. fakt moc děkuju za ty lajky na videu u těch nožičák z Pažan Games. Mlíko. Sorry lidi, my máme černou mysl. Mlíko. Tak No tak, feferonka 3, 2, 1. A ještě lidi. Made in Španělsko. Zumíte, se posral. Kurva to dal. Ani nesozím. Taky Pálí to jak hovado. Jo. No, dneska je pátek. Sorry. Je to tam! Věra, já tě odjízdám si. Abyste si nemysleli, fakt je tady napsaný feferonky. Víš, co by naštvalo? Kdyby se to nenatáčelo, já se radši podívám. No, nenatáčí. Dobrý. Další nedá nasrat. Kdo má červený jazyk? Ne, a já. Mám tady mlíko z Lidlu. Vidíte? Tady Lidl, mlíko Lidl. Je to tady velice studený. Když jsme to kupovali v Albertu, Tak jsme dali půlku. tak jsme každý dali půlku. A samozřejmě já jsem to měl nejpálivější, protože Tonda si musel vzít zipy. A na můj kanál to natočíme taky, ale já se poseru. Dobrý, dali jsme to. Hele, jak se mě pláce, tak já. No tak lidi, tohle bylo Jo, asi... ještě lidi, tohle je můj mobil, takový švédský, takže není tam SIM karta, protože to někdo postaral. Takže dali jsme to. Tohle je první část, určitě těch částí bude víc. Sam ryb. Dobrý, takže já se s vámi, loučí se s vámi Zender a ten jeho pálivý ksicht. Loučí se s vámi i já. Nejvíc to pálí, ale to je jedno. Jděte tady z tohohle okna.
jsme měli zakřičet, já miluji Minecraft po celé Slatině. Teda já miluji Myšo šílenosti. Ale i ten Minecraft. I Tak ten za Minecraft. hodinu ještě natočíme u mě, jo? Jo, lidi. Takže, Není tam nic, já jsem to mám bylo. pojď, vypni videjko. Čau. All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to